Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie od zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohou řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítáme paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. No a jaké téma si pro vás Tamara vybrala? Nejčastější obchodnické chyby. Tamaro, jaké chyby to jsou? Těch chyb je relativně hodně, ale primárně pramení z nastavení nás, Čechů, protože u nás je takový předsudek, že obchodníka může přece dělat každý. On teda každý může dělat i manažera. Málo který z nás si uvědomují to, že obchodník je vlastně řemeslo. A to řemeslo znamená, že to má nějaký technologický postup toho, jaké kroky máte dělat za sebou, aby vám to statisticky zvýšilo šanci na úspěch a neodradilo vám to toho zákazníka. Aby vlastně jste nezabránili obchodu. Jako u dobrýho řemeslníka, když se pozvete dobrýho instalatéra, tak přece nechcete, aby vám odtejkala sprcha a měli jste vypokupenou koupelnu. Takže tady vlastně na tom kurzu se bavíme o úzkých místech toho technologického postupu, který není dodržený, vlastně toho řemesla, co obchodník má dobře dělat. Tudíž tou jednou z nejčastějších chyb je to, že obchodník vůbec nemá upřímný zájem o klienta. Nevěříte mu to. Věříte mu, že vám chce něco prodat, něco, co má za provizi, anebo ten jeho produkt moc chcete, když si ho koupíte. Ale málo kdy u vás umí vyvolat ty pozitivní emoce na to, Ježíš, on má o mě zájem. Pro Boha, Bože, oni mají produkt, který já potřebuju. No to není možný, že mě někdo poslouchá. No úžasný. A ještě to mají ušitý pro mě na míru. No bomba. Takže o těchto vlastních věcech se tam spolu budeme bavit. A kdybych měla vypíchnout ty nejčastější chyby, které vemu z řemesla jako takového, tak obchodníci nechtějí dělat akvizice. Bojí se toho, jak čert kříže, protože je to nová kontaktní osoba, nová situace a vlastně ono je to energeticky velmi náročné. Protože když už ten svůj protějšek znáte a ještě vám chemicky sedne, tak se prodává relativně snadno. Ale vy jste ti jako obchodníci, kteří se musí přizpůsobit tomu protějšku. Takže když na vás někdo mluví jinýma slovama, jinou retorikou, je pomalejší, rychlejší nebo si dokonce chemicky nebo typologicky nesednete, tak je to ten obchodník, který se musí přizpůsobit. A když se vlastně nepřizpůsobí, tak z toho vzniká to, že vám vyteče vana. Takže bavíme se o těchto těch věcech, například, co jsem pojmenovala vychýbání se akvizicí. Další typickým úzkým místem je, že obchodníci předpokládají. Mají vypnutý uši, co se týče aktivního naslouchání a klienta slyší, jak dělá bla, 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 bla a přemýšlí, co mu na to odpoví. V tu chvíli to znamená, že ta hlava aktivně neposlouchá. Tudíž předpokládají a většinou reagují na to první, co jste jako klient řekl, nebo na to poslední, co jste jako klient řekl. Podle toho to poznáte. Takže o tom se bavíme. A když už vám prezentuju nabídku, tak si vlastně pro vás připraví jenom jeden návrh, jeden scénář. Takže se bavíme o tom, jak si efektivně připravit víc scénářů, jako rámec pro jednání, když můžete prodávat něco na míru a došívat to. Protože když máte jenom jeden scénář, tak ho nechcete jako obchodník opustit, když už jste ho jednou vymyslel. Takže se bavíme o tom, jak vlastně víc spíš do široka tančit a vlastně díky tomu zájmu o klienta, to, že se dobře doptáte a umíte to propojit s užitkem a výhodama pro zákazníka, tak máte šanci prodat. Na slajdu jsem si pro vás připravila cíle a obsah programu. Kdybych měla ještě něco vypíchnout z toho řemesla, bavíme se o tom, co by vlastně dobrý
chodník měl umět a mít za vlastnosti a jaké dovednosti se naučit, aby vlastně dokázal využít potenciál svých zákazníků. Protože když se budeme bavit o obchodníkovi, obchodník je něco jako dobrý lékař. On musí udělat skvělou anamnézu, aby dokázal dobře léčit. A něco léčí preventivně, něco léčí akutně. A vlastně, když nemá to řemeslo vyšetření, na co všechno se v tom checklistu doptat, tak vy si přijdete pro nějakou bobuli, která má různou barvu, protože vás třeba bolí hlava. A hle, dobrý obchodník se vás začne ptát na ty věci. A ona vás může bolet hlava, protože máte postel špatnou, nebo máte schrouplý záda, nebo doma máte něco natřeného, anebo jste ve velkém stresu. Těch věcí je hodně. Takže vlastně budeme pojmenovávat z toho řemesla, z toho technologického postupu, nejužší místa, kde obchodníci dělají nejčastější chyby, ne protože by neuměli, ale nemají vlastně v hlavě nastavený, co je smysl obchodnické práce, a to je pomáhat těm klientům a taky to, kde jsou ty úzké místa technologického postupu, aby vám v obchodě nevytekla vana a s tou vanou i to dítě, který vnímáte. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naší webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.